Vítejte na mém oblíbeném místě z dětství. Tady jsem zažil spoustu zajímavých věcí a myslím, že je příhodný, když tu první zmínku a veřejnou otevřenou promluvu udělám tady. Právě proto, že to místo je spojeno s mou silou a s mým dětstvím, o kterým vlastně bych chtěl jako první mluvit, o archetypu dítěte, o tom, co vlastně se v tom dětství děje a co potom my řešíme v tom běžném životě. Protože de facto vždycky řešíme poprvé právě tu věc, že máme v sobě zraněné dítě. A to zranění si neseme z nějaké traumatické události, z něčeho, s čím jsme se nemohli vlastně vyrovnat, ani jsme nějakým způsobem nebyli zralí tu situaci dokončit a projít jí. A právě proto vlastně vzniklo zranění a to dítě ztratí pocit bezpečí, ztratí pocit vlastně toho, že je milováno a dostane strach. Čímž, protože víme, že, nebo víme, já jsem tak nějak postupem času přišel na to, že strach je vlastně jakýsi vnitřní odpor toho člověka k dané věci. Je to samozřejmě slovíčkaření, strach je strach, ale zaměníme-li ho za slovo odpor, pak můžeme ho vidět víc jako vnitřní a osobní záležitost toho daného člověka a ne jako něco vnějšího, s čímž se nedá nic moc dělat. Jestliže vím, že mám odpor k něčemu, pak to znamená, že se toho vlastně bojím a naopak, pokud mám z něčeho strach, tak je to proto, že z toho mám, k tomu mám odpor. Tedy to dítě vlastně potřebuje lásku, jsme řekli, a bezpečí. A když ho ztratí, vzniká to zranění. Vzniká to trauma. Což se děje převážně v tom věku od 1 do 6, 7 let. De facto tam se vytváří to dítě jakoby v té základní matrici a ty programy, které se vytváří do 7 let, pak jsou jakousi šablonou, přes kterou vlastně to dítě vnímá potom celý svět a vnímá de facto vždycky v rámci toho programu, který byl nastolen. Samozřejmě pak od 7 do 14 let vznikají další části, další programy a samozřejmě život přináší spoustu změn a vývoje a z dítěte se stane vlastně puberťák, dá se říct. A pak z puberťáka by se měl stát dospělý, což nemám pocit, že se nějak moc děje. Mám pocit spíš, že v naší společnosti je mnoho dětí, které vlastně se nestaly dospělými. Ať už jsou to ženy nebo muži. Tak oni sice mají část toho mužství nebo ženství v sobě, ale z velké části je ovládá pořád to vnitřní dítě, které je zraněno. A dokud vlastně to vnitřní dítě člověk nevyřeší a nepostoupí z tohoto archetypu do nějakého puberťáka a dospělého člověka, tak vlastně nemůže vlastně ani užívat svou celistvost, protože ta celistvost je o tom, že obsahují všechny složky. To znamená, obsahují jak to dítě, tak i toho puberťáka
tak i toho dospělého. A ten dospělý ještě navíc obsahuje mužskou i ženskou stránku. Přičemž u mužů vlastně ta stránka vnější je mužská samozřejmě a ta vnitřní nevědomá je ženská. A u žen je to naopak. Já asi moc nemůžu mluvit za ženy a k ženám, protože v tomto smyslu to poučení nepřinesu. Ale myslím si, že bych mohl mluvit k těm mužům. Vzhledem k tomu, že zažívám takové otevření se toho muže dnešního, tomu, že existuje něco jako duše, což před 20-30 lety asi by nebylo nějak moc možné. Za to dneska už se to děje. Muž připouští, že má vnitřní ženu. Začíná i připouštět, že dokonce má i to dítě v sobě a má i nějaké složky nevědomé, které vlastně nejsou zvědoměny. A samozřejmě jde jenom o to, že jsme teď na začátku jakoby v tom procesu uvědomění a že teprve poznáváme, co je to vlastně duše a co je to duch. Zjišťujeme, jak to vlastně je a co s čím souvisí. Ten můj pohled je jednoduchý. Já si myslím, že první archetyp je samozřejmě dítě. Pak tedy je to ta mužská ženská část. Neboli prvním archetypem bude z hlediska času plynutí dítě. Ovšem z hlediska vývoje té osobnosti bude prvním archetypem persona. To znamená, že ta se utváří vlastně z toho předělu mezi dítětem a dospělým, z toho momentu dospívání, se utváří persona toho člověka, která je vlastně zabarvena tím, co mu jde a co mu nejde. Neboli persona vždycky reprezentuje nějaké kvality a současně nese stín neboli nedostatky. To znamená, že jestliže jste byli obdařeni v jistém smyslu, například tím, že máte víc rozumu, tak zas budete asi někde na druhé straně, na té citové rovině, emocionální ochuzení. Protože život nedává poloviční dary, ale vždycky je to zase celé. Takže dostanete jak tu pozitivní, tak i tu negativní část, která k tomu patří. A bez které to vlastně nelze nějak vnímat ani prožít, protože život má vždycky tu dualitní část. Jo? Neboli je to vlastně jakási trojedinost vždycky a dualita současně. Archetypy vždycky jsou ze dvou částí, jsou vždycky vlastně dvojjediný, ale přitom celistvost samotná je v trojedinosti, neboli v tělu, duši a duchu, neboli dítě, anima, animus, neboli persona a stín, já a anima nebo animus, jo, záleží, jestli je to muž nebo žena. A tím pádem vlastně bych chtěl zdůraznit, že ty archetypy, které vlastně pro mě, tedy pokud se člověk vymaní z té komplexové roviny, kde řeší sám sebe, tak pro mě ten archetyp je něco, co má smysl. A protože ta dnešní společnost jaksi už nemá žádné rituály, které by měly smysl, kromě těch základních, které se nedají nějakkoliv jako vypárat z té společnosti. Ovšem ty byly samozřejmě velmi jako znesvěceny, stejně jako toto místo, které kdysi bylo posvátným dubovým hájem, byla tady svatyně druidská, tak bylo zničeno a vlastně
ten vztah k té zemi, k té matce a k otci byl vlastně deklasován na vydělávání peněz a dosahování výkonu nějakého úspěchu, rádoby. Přičemž úspěch mě v životě nic moc nenaučil, naopak mě utvrdil v tom omylu. Mnohem víc jsem se naučil ze svých neúspěchů. A myslím si, že v té společnosti dneska chybí už pro děti ta iniciace jak chlapců, tak děvčat. Jo, sice ano, existují nějaké první pokusy, mužské kruhy a ženské kruhy. Začínáme se vracet zpátky. Myslím si, že tato doba je převážně o tom, že se budeme vracet zpátky. Z hlediska plynutí času jsme vlastně ve věku Slunce a ve věku Jupitera, jo, který začal vlastně roku 89, se změnil malý pán času a vstoupili jsme z martického velmi, velmi válečného věku, který vlastně začaly obě světové války. Totalita, kdy vlastně to bylo o tom, že se lidi naháněli proti sobě, aby se zabíjeli, hodně červené a rudé tam bylo, protože to je ta barva Marze. Tak dneska je to o tom, že je to jupiterský věk, neboli je to o informacích. Je to věk, kdy budeme přehlušení informacemi, kdy nebudeme vědět, co je pravda, protože pravda bude zabalena do klubka lží a domyslů a nepravd. A je to doba, kdy budeme vlastně přesyceni informacemi a v té rozloze a v té šíři ztratíme jakoby tu hloubku a tu ztrácíme tu spiritualitu. De facto ztratili jsme tím věkem, který teďko byl, těmi dvěmi světovými válkami a totalitou, v které prostě ta duše člověka velmi trpěla a zažila velké zklamání, protože tam bojovaly vlastně dvě strany uctívající stejného boha proti sobě. Proto je ta Evropa dnes taková, jaká je, proto se dějí věci takové, jaké se dějí. Ono ostatně, slovo karma znamená povaha, neboli povaha Evropy je taková, jaká je, a přitahuje potom ty věci, které se tu dějí. Myslím si, že pro Čechy je to zatím dobrá zpráva to, že my jsme vlastně srdce toho sporu už od dávných časů, protože si myslím, že tady v Čechách, konkrétně třeba i na těchto místech, byly svatyně, kde se scházely spousty kmenů při velkých slavnostech a je tady vlastně určitý zdroj velké síly, neboli hlava draka, tomu říkám. Je to síla vlastně, která proudí touto zemí. Myslím si, že bychom měli začít budovat ty nové rituály, nové přístupy a de facto, pokud ten svět nezačneme budovat sami, nikdo to za nás neudělá. Žádný politik, ani zástupce, ani zastupitel vás nezachrání od úpadku rodiny a úpadku ideálu západní civilizace, která je vlastně totálně vykradena, bez ducha, bez duše. De facto to, co z ní zbylo, jsou torza, trosky. A přitom pořád je tu naděje, která umírá poslední. A je tu naděje, že
ta totalita, do které se řítíme nyní, neboli po věku Jupitera přijde věk Saturna, což od 89. jupiterovský věk trvá 72 let, tak si to můžete spočítat, že někdy po roku 60 nám vlastně už všem bude muset stačit to, že žijeme v totalitě. Ať už ta totalita bude utopická, nebo korporátní, nebo jaká chce, to záleží tak trochu na nás, jestli otevřeme oči, srdce a vyjdeme do té přírody hledat vlastně sami sebe, anebo jestli zůstaneme u těch televizí a u těch ovladačů v těch domovech uzavřeni před tím světem kolem, tedy sami před sebou, a nepochopíme nic. To jsem vám chtěl říct. Já myslím, že řekl jsem víc, než jsem chtěl. Na poprvé by to stačilo. Jestli máte nějaké dotazy na mě, neváhejte, jestli mě chcete kontaktovat, neváhejte. Připravuji vlastně školu a semináře na téma vlastně iniciace rituálů, na téma archetypů a na téma určitého vývoje sebe a určité harmonizace vlastně toho celku tak, aby tělo, duše a duch mohly existovat i v tomto světě, i tak, jak to je v této šílené etapě dějin, zároveň velmi objevné etapě dějin, protože nebýt toho, že vidíme, jak to je, tak bychom nemohli přijít k tomu novému zítřku a k tomu, co chceme vlastně budovat a co je naopak tím, co nechceme. To je ten vývoj. Jestliže zůstaneme dětmi a zůstaneme prostě pohřbeni v té své dětskosti a budeme se bát a budeme jenom chtít tu pozornost těch rodičů, těch nám vládnoucích, nebo těch, co nás vedou, tak samozřejmě se nikam nedostaneme. Je to o osobním přístupu, o osobní práci každého, ne o tom, že někdo bude čekat, že mu pomůže Bůh, protože Bůh pomůže tomu, kdo si pomůže sám. A tomu bude přidáno, kdo půjde naproti. To znamená, vyjde, aby poznal sám sebe, tak se i ztratí. Protože jak by mohl zjistit, že se zná, dokud by se neztratil, pak by nevěděl, že to je on. Loučím se s vámi a příště.